tradice a druhá velká nápověda pro letošní ročník osobnosti hradeckého swingu. Pojď. Polož si saxofon. Bude tento pán. Mirek Pacholič. Vy jste to řekla jako Pacholič. Tak Miroslav Pacholiček, dámy a pánové. Mirek Pacholiček. Jako pocen, já ti musím něco povědět, pocen. Ty jsi totiž byl také nominován, ani to nevíš. Nevíš to a nevyšlo to. Ale tu cenu, ty jsi tady proto, protože jsem hledal v kapele mezi členy orchestru toho, kdo s naším nominovaným, s laureátem tého, té letošní ceny, nejvíc hrál, nejvíc se s ním potkával a nejvíc mi o něm pověděl. Takže tu cenu bude předávat letos Mirek Pacholiček, proto tady je. Takže paní, vaše zklamání nemusí být skutečné. Mirek tady je jako předávající. Ale jsem moc rád. Já to nebudu prodlužovat. Souvislost s touto kapelou je taková, že pro nás napsal několik skladeb a několik aranží. Nejenom pro nás, ale pro spoustu orchestrů v tomto regionu, v regionu Pardubicka a Chrudimska. Souvislost s kapelou je taková, že tady, pokud nemohl Honza Freiburg, předchůdce Radka Škeříka, tak v této kapele hrál. Když před mnoha lety přišel Jirka Beneš a Mirek Mužík s nápadem vozit do Hradce liberecký Teptet, který měl svůj repertoár, tak řekl, já pro ně napíšu ty úpravy těch skladeb. Ale o mnoho let zpátky sahá jeho muzikantská, klavíristická kariéra, jeho láska ke swingu, jeho oddanost jazzové muzice, a také jeho publicistická činnost, které se věnoval jako propagátor, jako rozhlasový redaktor na Českém rozhlase Hradec Králové, kde nabíjel svým kolegům, kteří seděli u mikrofonu, dával jim podklady, předával jim muziku. Protože osobností hradeckého swingu v roce 2016 se stává pan Jiří Štusák. Aldis, proto jsme mu ji zahráli, dostává jménem spolku swingových hudebníků Hradec Králové tuto nádhernou cenu, kterou pro nás vymyslelo, vyrobilo a připravilo grafické studio Artefakt. Jiří, s rukou Mirka Pacholíčka dostaneš tento klenot. Je to poměrně těžké, opatrně. Stejně tak předáváme Jirkovi tento certifikát darovací jako památeční. A Jirko, já ještě jednou to zopakuji nahlas a tobě do očí, jsem moc rád, že seš to ty a že seš tady. Děkujem za to. Dovolte, abych poděkoval spolku swingovému za ocenění, kterého se mi dostalo. Jak říkal tady Jirka Pavlík, nejsme na Grammy ani na Andělech, tak nebudu děkovat svým prapředkům, ani prababičkám, ani pradědečkům, ani Bohu. Ty mě ke swingu nepřivedli rozhodně. Myslím, že jsem cenou potěšený, překvapen. Potěšení mi trochu kazí skutečnost, že člověk dostává takové ocenění, když už se říká, patří skoro do starého železa. A překvapen díky tomu, že jsem hrál celá léta, jsem strávil v Pardubicích a věnoval jsem se hodně pardubickým kapelám, ale považuji to za dobrý signál, že konečně skončila jakákoliv rivalita. Swing je jenom jeden, muzikanti i swingová muzika je pouze jedna a
hráli jsme spolu vždycky hradečáci, pardubáci, takže mě to těší, že můžu říct, že je všechno už v pořádku konečně. Děkuji za učení a nejvůli pentu Matiska, který jsem chodil v 80. letech, kdy vzniknul ještě na Střelnici. Přeju hodně úspěchu, ať se vám daří. Jiří Štosák. Luko, já ti to zabalím do krabičky, protože je to opravdu velice objevné. Ještě jednou děkuji. Moc krát. Já vím o tom, Jirko, že ty už příliš nechceš hrát doma pro radost, možná někde jsem tam s malou partou, ale moc bych si přál, aby ti tvoje nadšení a tvoje láska ke swingu vydržela v té podobě, kterou nám všem dávkuješ, v té práci, kterou odevzdáváš v Českém rozhlase v Hradci Králové, a aby si všem svým kolegům, jak já jsem to řekl před chvílí, a to se mi líbí, tak se k tomu vracím, nadále nabíjel tou nádhernou evokací muziky a moc rád poslouchám písničky, které ty vybíráš. A věř mi, že já už jsem několikátá generace, která je tebou inspirována. Děkuji za to. Jirka Štusák. Jirka Štusák. Ahoj Fando, co máš na srdci? Povídej. Je mým velkým potěšením oslovit svého dlouholetého rozhlasového kolegu a s trochou troufalosti řečeno i kamaráda Jiřího Štusáka. Jirko, zdravím tě a jedním dechem se ptám, jak se máš a cítíš? Mám se asi tak, jako se mají všichni důchodci. Jak asi víš, tak jsem loni pozvolna skoncoval s aktivním hraním s muzikou. A ještě chodím externě do rádia, kde připravuju pořad Swingová siesta, je to týdeník, a všechny zvuky jeho poslechu. Po Mirku Mužíkovi in memoriam, Jiřím Benešovi, Otovi Štantejském a Jiřím Hasalovi ses stal pátým laureátem ceny Osobnost hradeckého swingu. Hodně tě to při tvé pověstné skromnosti překvapilo, a nebo jsi ve skrytu duše říkal, co kdyby už konečně? Překvapilo mě to opravdu hodně a co kdyby jsem si rozhodně neříkal. Právě proto, že jsem léta pracoval na hudebním poli swingovém v Pardubicích, kde jsem díky dlouholetému muzikantskému partnerství s Jardou Kajlem spolupracoval s tamnějším JK Bandem, což je, jak známo, velká swingová kapela podobného ražení jako Big Band Aldis. Před nedávnými lety skeptici tvrdili, že swingové muzice bude odzvoněno, a ejhle, mám pocit, že nejenom u nás, ale i ve světě dochází k renesanci žánru. Co ty si o tom myslíš? Já tady nechci vystupovat jako nějaký swingový misionář, ale musím říci, že swingová muzika vlastně z hudební scény nikdy nevymizela. Naštěstí patří k žánrům, které nejsou ve vývoji jazzové a taneční muziky uzavřené, třeba jako je to s klasickým bebopem nebo cool jazzem. Tyhle ty odvětví ty už vlastně víceméně ukončily a neprodělávají žádnou další inovaci. Zatímco swingová muzika, ta se pohybuje v klasických sinusoidách, jednou se vynoří, pak zase je v útlumu nějaký čas, prostě jak zpívali Voskovec Vejchem, jednou si dole, jednou nahoře. Připomeňme hudební i laické veřejnosti, že jsi autorem několika desítek skladeb, hudebním režisérem, ještě nedávno aktivním muzikantem, aranžérem a stále, byť už jen externě, spolupracovníkem Českého rozhlasu Hradec Králové jako autor pořadu Swingová siesta. Jinými slovy, spoustu let už šíříš swingovou osvětu po celé republice a já si myslím, že cena je v pravých rukou. Tak blahopřeju a na závěr se ptám, máš už tip na příštího laureáta? Já děkuju za blahopřání, ale myslím si, že pokud jde o šíření swingové osvěty a muziky, že jsou u nás i povolanější, kteří toho na tomto poli dokázali daleko víc než já. Jako aranžér, aranžér je vždycky člověk v pozadí, šedá eminence, člověk, o kterého se publikum příliš nezajímá,
No a jak jsem říkal, s aktivním hraním jsem už vlastně loni přestal. Pokud jde o typy, začnu trochu šíře. Zmiňoval jsem se o tom, že jsem léta působil v Pardubicích, kde jsem spolupracoval s JK Bandem a vlastně spoustu let i s Jardou Kajlem, který mi umožnil, abych ještě na poslední chvíli poznal tamnější legendární muzikantská pracoviště Rotundu a Jezírko. Nebyl jsem nikdy příznivcem nějakého dělení, považuji swingové muzikanty za jednu velikou komunitu, a tak proto je mi nepochopitelné, že by mohla existovat třeba nějaká rivalita mezi Hradcem a Pardubicemi, stejně hráváme v kapelách spolu, Hradečáci i Pardubáci. Pokud bych měl mít já nějaký návrh, tak bych toužil potom, aby vznikla cena pro swingové osobnosti východočeského regionu jako celku. Přeci jen jsou výborní muzikanti, jsou třeba v Náchodě, České Třebové i jinde. Takže si myslím, že tato úzká specializace je sice hezká, vážím si toho, ale umožnilo by nám to pak, aby dostali ceny i muzikanti, na který se takhle kvůli tomu, že nebyli zrovna Hradci, nedostane. Pokud bych měl vyslovit já svůj tip, určitě bych myslel na inženýra Františka Bártu z Pardubic, aranžéra, skvělého trumpetistu a kapelníka. Bohužel in memoriam, bych